Takže ahoj. Jak vidíte, jsem tu dneska s mou kamarádkou, s Karolíne, jak to mám říct, Papi Force. Jsme už dlouho kamarádky, ale ještě jsme neměli příležitost prostě natočit. A jak vidíte, mám nové vlasy. Já jí napíšu, ať vám něco o sobě řekne. Já vám to budu číst. Jak vidíte, napsala OK. Má stejné vlasy, jako jsem měla já, ale prostě ona už dlouho teďka napsala, že její kůň se volá Fjord, ale ne, jmenuje se jinak. Je v klubu Rainbow, cosi? On se volá Autumn Joy a její nejoblíbenější barva, tedy nejbarva, je modrá. A má ráda vodu a je teda v tom klubu Rainbow Strawberries. Takže doufám, že u dalšího dílu, tedy teďka budu natáčet ještě s ní ten tok. Něco o širech, takže s ní budeme jezdit daleko. Takže, aby se poznali mou kamarádku Karolín a mě a u příštího dílu, papa!